Dobrý den, dneska tu mám rozhovor speciálně pro všechny, co rádi píší, chtějí se tím živit nebo ve tvorbě obsahu vidí velkou hodnotu pro svůj biznis. Je tady se mnou René Nekuda, zkušený copywriter, bloger, lektor tvůrčího psaní a autor 3 knih. Povídat si nebudeme o tom, jak psát, ale jak psát skutečně dlouho, protože jenom když u toho vydržíte dostatečně dlouhou dobu, tak se vám dostaví výsledky, které na začátku možná ani nečekáte, což můžu mimochodem potvrdit i z vlastní zkušenosti. René, vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já moc děkuji vám za váš čas. Jak dlouho se vy věnujete profesionálně psaní? 12 let učím a školím a 5 let jsem to předtím studoval na vejšce. Takže 17 let. Takže 17 let, přičemž 12 let to školíte. Kolik už jste toho napsal? Dá se to nějakým způsobem změřit? No, toho budou kvanta. Teď nedávno jsem nad tím uvažoval, že mám přes 600 článků na blogu a vlastně to dá třeba mnohem víc, než je Hra o trůny. Opravdu, jako z hlediska počtu znaků, nebo jo, opravdu? Jo. A tak to je jenom takový to na mém blogu, jo, a pak samozřejmě toho mnohem víc, ty 3 knížky a pak další projekty mimo. A o čem jste psal nejvíc? Nejvíc píšu o tvůrčím psaní. To je asi jako alfa a omega toho celého mýho života dosavadního. A byla za tu dobu nějaká krize, někdy, kdy už prostě vás nenapadaly témata, neměl jste tu motivaci, nešlo to? Ne, já to nemám, já to u sebe neznám, ale je to něco velmi častého, s čím se potýkám vlastně v těch kurzech. Že s tím lidé vlastně přicházejí buď to se odblokovat, anebo restartovat, že už to dělají dlouho a ztrácejí přesně nápady nebo tu motivaci, anebo firmy vlastně si mě objednávají právě proto, že ten tým už je zavedený a zejména je to u úzce profilových jako věcí, že jsou to třeba blogy o zdravé výživě nebo biokosmetice a tak podobně, tak tam vlastně je nesmírně složité to dělat několik let, protože se píše poměrně o tom samém, neustále dokola. Takže je to normální, že takové krize přijdou? Je to naprosto normální a je to naprosto přirozené. No tak jak to, že vy to nemáte? Já to nemám, protože mám to štěstí, že můžu neustále jako tady pronikat do nových jako oblastí a vymýšlet nový a nový věci, že ta moje oblast není zavedená, já jsem tvůrcem té oblasti vlastně v tom prostředí a v českém kontextu, ale nebo jeden z, ale mě vždycky táhne vlastně ta pozitivní zpětná vazba a to je pro mě to nejdůležitější, že vidím, že to funguje.